Já se bojím, až já budu mít děti, že to nebudu stíhat, protože dneska fakt třeba, jak jsem tady zmiňoval ten TikTok, tak to je poprvé, kdy já už jsem měl problém, fakt mi trvalo, než jsem pochopil, co, jak to komunikovat, jak se tam jako chovat, jak se tam chovat jako brand, jako osoba. A počkej, o čem je ta sociální síť teda? Tak dáš tam takový jako kratičký introduction? Máte sociální síť, kde jsou především videa, který jakoby jednoduchým slidenutím ze spodu nahoru vlastně odpinknete pryč a máte tam hned další. Nejsou tam fotky. A nejsou tam fotky, nemusí tam být registrovaný jako na YouTube. Tím chci říct, že abyste mohli cokoliv vidět na Instagramu, tak musí být registrovaný jako na Facebooku. Na YouTube ne, proto má některé videa miliony přehrání, ale třeba úplně nepoměr lajků, protože to prostě sledují děti. Proto když se podívám do té svojí báze, nebo to, co máme my teďka na YouTube a máme tam tu subscribed a unsubscribed, tak to můžou být lidi, kteří nejsou vůbec přihlášeni. Přesně. Okay. No. A jo, vůbec tam třeba nemají profil, protože to ani nenutí se přihlásit na nějaký Gmail, jakýkoliv vlastně, nemusí to být vůbec Gmailový účet. Ty vole, to jsou strašný boom. A teď na tom TikToku máte 15-sekundový video, může být jako samozřejmě i delší, ale většinou jsou 15-sekundový, když vás nebaví, tak jedete hned pryč. A je to postavený, začínalo to nějakým jako lipsynku a tancování, dost jako Vine styl, než Vine umřel. Ještě se chytáme? Já vím, co je Vine, to si pamatuju. A veme lip-sync, dobrý, jdem. Ale přijde mi, že ten TikTok je kombinace jako, já nevím, trochu Snapchat, Instagram, Vine a Musical.ly ještě dohromady. Je to Musical.ly. Ale tady to třeba jako TikTok krásně ukazuje to, jaká právě ta generace Z je, protože content tam je rychlej, krátkej, zábavnej, i když v České republice hodně cringe, jo? Jako důležitý rozdělovat mezi tím, co tvoří český člověk a zahraniční člověk. Pro zahraniční tvůrce, já když jsem byl vlastně v Americe, tak mi začali skákat jako jejich content a najednou jsem viděl fakt vtipný videa. Viděl jsem videa, které jako vzdělávali, že v těch 15 vteřinách na TikToku jako vám najednou člověk něco řekl. Třeba já jako reálně bych si přál, aby z tohohle videa jako z našeho podcastu, z vašeho YouTubeho kanálu, někdo se stříhal nějakou hlášku do 15 vteřin, posnul mi a já si dám moc rád na TikTok, protože to je přesně to, co na TikTok patří. Úderná, rychlá, jako nějaká informace, která má nějakou hodnotu, a takže to není jenom o tom, že tam budu tancovat a dělat vlastně jako debiliny s prominutím, ale je to nějaký jako informační kanál, kde se člověk může dozvědět zajímavé věci. A myslíš, že se to jako bude vyvíjet, protože to, co popisuješ, tak jako YouTube před, já nevím, 5 nebo 10 rokama, nebo kdy to pro boha vznikalo, tak prostě v té době byly jako pěkný jako videa o kočičkách a v klipech Justina Biebera, že jo? Jasně, a podívejme se dneska, co dělá Petr Mára. No. Má to prostě jako přidanou hodnotu a já jenom vždycky, když mi někdo začne mlátit TikTok o hlavu, že jako podívej se, to je cringe, to je špatně, všechno špatně, ty lidi by vůbec neměli existovat. Tak říkám jako podívejte se, jak se mluvilo před 10 lety o youtuberech, že to je to nejhorší, co jako v České republice máme, že ty děti jedí lžičku z kořice, 5 let na to rozkousávali prací prášek a nedělají vlastně nic. Ale podle mě to je jenom o tom umět hledat ten content. Umět si tam najít ty tvůrce, kteří doopravdy mají tu přidanou hodnotu, kteří doopravdy něco předávají, neodsuzovat to, protože furt si to umí získat pozornost. Vracím se k té boji o tu pozornost. Jasně, TikTok to umí. A nejen jako to. Já, na DVTV byl takový malý klučina, já nevím, jak se jmenuje, ty varo. Takový zvláštní, vypadá jak trochu jak Albín. A tím to nemyslím jako úplně nějak špatně. A je to nějaký jako hrozně známý youtuber nebo co? Má takový brýle, mu třeba 12 plácnu, jo. A ten malý klučina... Míšovi šílenosti? Jo, Míšovi šílenosti, no. Přesně. A ten kluk stříhá videa jak bůh. Aha, tak je Míša. Ne. To počkej. Ne, já jsem viděl nějaký video a myslím, že to ukazovali v tom rozhovoru na tom DVTV. A mi se to hrozně líbilo. Já jsem si říkal, tyve, tohle, kdybych uměl, protože já ve 12 tahal kačera, ty vole, já nic neuměl. No hrál si Vovko, vole. Jako expil si, jak blázen. Takže jako jsem si říkal, tyve, ten kluk jako ve 12 umí to, co tady teďka, nevím, když potřebujeme jako rozstříhat výhodu, tak to udělám já, že jo. No a zase, tohle je podle mě jako nějaká přidaná hodnota, kterou spousta lidí, kteří to jako na internetu schazují, nevidí. Protože si představme, že člověk, častokrát student základní školy, umí pracovat s grafickýma programama, umí pracovat se záznamem zvuku, umí stříhat, umí dělat efekty a podle mě ten člověk najednou má jako zajímavou přidanou hodnotu do života ve velice mladém věku, kdy znám youtubera, který na české scéně přivedl Pravidelnost, protože do té doby se říkalo, že Pravidelnost patří do televize. Pojď to jmenovat, řekni jméno. Kluci z Mad Bros,
Byli to dva bráchové, kteří vlastně přinesli pátek Smet Bros, protože do té doby se říkalo, že pravidelnost patří do televize, že na YouTube to nemá co dělat, protože tam si člověk chce pustit to, co chce, kdy chce. Hmm. Oni řekli, ale my každý pátek vydáme video, bude se to jmenovat pátek Smet Bros a my vám s bráchou něco řekneme. A tenhle kluk dělá v nějaký redakci stříhače a jeho nadřízený mi říká, hej, to je nebe a dudy, ten kluk udělá svoji práci stejně kvalitně jako jak náš stříhač, ale potřebuje na to méně času, na nic se neptá a tím nechci schazovat toho člověka, co mi tady dělá XY let, já bych z něj dal ruku do ohně. Ale jenom zvláštní vidět tu generaci, že tady mám teď najednou youtubera, který fakt jako maká a přijde mu to normálně. A když se ptáme, jako, jak dlouho jsi to učil, no a teď já od 14 let stříhám videa, tak prostě a má to. Jo. To je pravda, já jsem taky vyrůstal na tom, že náš táta má baletní soubor a my jsme, když jsme natáčeli ty jeho představení, tak já jsem mu je prostě v 16 stříhal, že jo. To byl můj job. Tenkrát to někdo stříhat musel, předpokládám. Někdo to prostě dělat musel, že? Tak já byl zase ještě pár let předtím a já zase jsem, někdo potřeboval udělat webové stránky, tak já jsem se ve 14 naučil programovat, že? To je ono, no. Jako do dneška z toho člověk jako žije. Jako v fúzovkách. Já si myslím, že to jako hrozně rozvíjí jako logiku, to, co říkáš ty u těch lidí. Jo, že prostě vidíš, máš tam tu časovou osu a teď ty tam skládáš ty záběry, zase musíš trošku jako přemýšlet, je to trochu i matika, trochu jako fakt jako taková logika, jaký selský rozum. Možná trošku podle mě i chuť nějaký jako seberozvoje, protože přece nechci stříhat to rok potom, co jsem začal stříhat videa stejně jako jsem je stříhal. Možná chci umět nějaký efekt, trochu si s ním pohrát, přidat tam tohle, přemýšlím, jak bych to vylepšil vizuálně, zvukově, animačně a jo, a podle mě to je nějaký jako seberozvíjející program toho, jak kreativně zapojit ten mozek trošku jinak, než že se naučím vlastně něco do školy.